sledujete Mixer Show, když se tak zamyslím, tak asi každý chtěl třeba po matuře nebo takhle někdy odjet někam do ciziny, že jo? Ale měl to. Jako úplný sen, já jsem měl Ameriku. Amerika. To je jako snad každýho sen takový. A teďka vlastně se nabízí takový program, my tady proto máme i Zdeňka a Zuzku. Je to program se Student Agency, Work and Travel. Co to vlastně je a proč se tohle zúčastnit? Takže program Work and Travel je kulturně výměný program pro studenty vysokých škol a vyšších odborných škol. Je to program, který můžete navštívit v průběhu léta, v průběhu vašich prázdnin na univerzitě, co máte. A je to skvělá příležitost, jak strávit čtyři měsíce práce v Americe, pracujete a poznáváte americkou kulturu a potom máte ještě 30 dní na to, abyste mohli cestovat. Já osobně jsem se tohoto programu účastnila dvakrát, takže ho vřele doporučuji všem studentům. A hlavně pokud je vám mezi 18 a 30, což je vlastně ta jedna z těch dalších podmínek, tak doporučuji takhle to léto prostě strávit a poznat Ameriku jiným způsobem, než jenom z televize, ze seriálu a podobně. Já jsem to úplně nepochopil s tou univerzitou. Ty vlastně musíš být na nějaký univerzitě nebo to je. Jo, je to pro studenty, takže musíš být studentem. Musíš být aktivním studentem prezenčního studia, takže to je jediná vlastně taková základní podmínka tohoto programu. A potom nějaký test vstupní nebo něco takového, to se nedělá? Jako kdo přijde, nebo jak se tam zaregistrovat? Kdo přijde, kdo chce, tak jede nebo musí být nějaký. Ne, tak samozřejmě potom ta registrace je jako jednoduchá. Ta základní podmínka je právě to studium, že je člověk studentem, má nějakou základní úroveň angličtiny, aby se v té Americe neztratil. A vlastně to je ta základní podmínka, není tam nic potřeba víc, no. A mít samozřejmě nějakou jako chuť poznat Ameriku a procestovat jí. A když by se člověk nad tím zamyslel třeba finančně, jak mu to vyjde, jo, jestli si tam vydělá tolik, nebo jako jestli bude to výhodnější pro ně nakonec, že si přiveze zpátky něco domů, jak to vypadá? V podstatě všechny ty programy jsou koncipovány tak, aby si ty studenti nebo i nestudenti, protože tady Work and Travel je čistě pro studenty vysokých škol a vyšších odborných škol. Já ještě můžu zmínit nějaké další možnosti i pro ty, kteří třeba nejsou na vysoké nebo vyšší odborné škole, a vždycky jsou ty programy koncipovány tak, aby si ty studenti zaplatili náklady, co do toho vloží, protože vždycky je potřeba počítat s tím, že třeba dát nějaké peníze do vycestování, ať už na dopravu, na pojištění a podobně, ale vždycky si vydělají to, co do toho dali, a většinou si ještě přivezou zpátky anebo využijí na to cestování v té zemi. A jak je to tam s bydlením? Bydlí ty lidi v nějaké rodině nebo? Ne, tak v rámci toho programu Work and Travel většinou bydlí na nějakých ubytovnách nebo na nějakém hostelu, který zajišťuje přímo ten zaměstnavatel. Jo, ať už je to tak, že to zajišťuje přímo zaměstnavatel, anebo doporučí, kde si to najít, to ubytování, takže vždycky je to v té oblasti. Takže je to takový program, kde se osamostatníte, protože nebydlíte v rodině, bydlíte sami nebo s dalšími studenty a tak nějak děláte si to všechno po svém. A já si můžu vybrat, kam chci jet? Nebo jsou přímo daný nějaký Samozřejmě, vy si můžete vybrat, to je obrovská výhoda tohoto programu, protože pro Work and Travel USA nejenom, že můžou cestovat dvojice, ale i menší skupiny, třeba trojice, 4-5 studentů, dokonce jsme umístili i 6 000 studentů kdysi. A v podstatě ty studenti si volí destinaci a toho zaměstnavatele, což v podstatě je i cesta, jak si tu práci zajistit, protože buď si samozřejmě studenti zajistí práci sami, anebo jim zajistíme setkání s tím zaměstnavatelem, buď formou osobního job fairu, což je takzvaný veletrh práce, a nebo potom takzvaného virtuálního, což je skypový pohovor. A ty studenti už si vyberou, kterou chtějí pozici, kterého zaměstnavatele, a tudíž i lokalitu, kam chtějí cestovat. Jak je to s těma pracema? Jaký vlastně druhy prací tam ty studenti můžou dělat v té Americe? Tak tohle bych se asi ujala já, protože jsem na tom programu přímo byla. Ty pozice jsou různorodé, my se snažíme samozřejmě vyhovět všem studentům, ale nejčastěji to jsou sezónní práce v cestovním ruchu, je to napříč celými Spojenými státy, jsou to práce v národních parcích, v zábavních parcích, v komplexech hotelových, v restauracích, takže například můžete pracovat v Yellowstoneu, v Glacier Park nebo v Grand Canyonu, i tam máme ty pozice, wow. A potom samozřejmě v těch největších zábavních parcích jako obsluha těch dráh nebo různě třeba ve fast foodu, v restauraci je to opravdu hodně, můžete dělat v hotelu, uklízet, nebo třeba já jsem dělala číšníka v restauraci. Každý si tam přijde na svý. Každý si přijde na svý, snažíme se opravdu najít, aby jako všem to vyhovovalo. A můžeš vlastně dneska říct, že máš kamarády po celém světě, nebo nějak z toho čerpáš dál? Určitě to je asi ta největší výhoda tohohle programu, že za prvé pracovní zkušenost, teda vlastně díky ní jsem to sehnala tuhle práci, díky tomu teďka sedím v očku, že jo. A taky mám hlavně kontakty na spoustu známých z celého světa. Třeba minulý týden nás navštívila kamarádka z Moldávie. Wow. Pravidelně se navštěvujeme s kamarádkou z Litvy, takže opravdu kontakty jsou na celý život, už vám nikdo nevezme nikdy, že jo? Mě by zajímalo, v čem vidíš tu hlavní výhodu, že by člověk nejel na vlastní pěst, protože to by si šlo zařídit přeci i sám, jakože si to člověk zorganizuje. Ale by to úplně nešlo, jakože zařídit si to sám, protože tam jsou potřeba víza a k těm vízům je potřeba agentura, která jako kdyby pomůže dodat nějaký ty dokumenty, ale hlavně ta výhoda je toho, že je tam nějaká
takový to zázemí toho, že když se náhodou něco pokazí, když třeba někdo onemocní nebo něco takového, tak je ten telefon, kam se dá zavolat a ta agentura prostě je, pomůže, tam zařídí. Člověk tam není ztracený prostě. Tam, a i když něco nefunguje, občas se to stane, že něco nefunguje, tak prostě jsme tam potom od toho, aby jsme pomohli, našli jinou práci, nějakým způsobem to pořešili. Pro ty studenty, aby to neprošvihli, jak to teda teďka je, aby se ještě stihli přihlásit, už můžou se registrovat tady, do těch jednotlivých prací? Registrace na Work and Travel probíhá už od 1. listopadu jako každoročně, ale teď určitě potřeba registrovat se co nejdříve, protože vlastně ty největší job fairy, těch 5 největších job fairů osobních, které vlastně budou mít studenti k dispozici, kde se setkají se zaměstnavateli osobně, tak ty už jsou vypsány, na ty už lze se registrovat, ale je potřeba co nejdříve, protože ty pozice se plní. V podstatě tam bude přes více než 500 pozic, takže opravdu široká nabídka a vlastně do 15.12. je jednak nejvýhodnější cena tohoto programu a co se týče těch job fairů, proběhnou vlastně v Praze, v Bratislavě a nově i v Brně letošním roce, respektive příštím roce. Takže určitě není na co čekat a zajistit si nejlepší léto v podstatě. No vy jste nám už v podstatě odpověděl na tu soutěžní otázku, na kterou se Matej ptal právě v pátek v Šorku. A ta soutěžní otázka zní, můžete mi tedy prosím na ní odpovědět, dokdy platí nejvýhodnější cena pro pořízení programu Work and Travel USA? Že nejvýhodnější cena pro tohle programu je do 15.12.2014. Tak a my všichni, co jste odpověděli správně, máme tady v čepičce naší očkový a teďka tady necháme... Já se toho tedy jeden z vás teďka získá tam ten tablet. Radost. Pozor, jenom jednoho. Ale. Tak kdo? A vyhrává slečna Michelle. Slečna Michelle? Wow. Takže... Tak doufejme... To zní dost eroticky. Doufám, že Michelle... Je tam teda michelle.dub8. Takže... Jo, michelle.dub8. Ano, ono to totiž bylo přes e-maily, takže to není, že by se jmenovala Michelle Dub určitě, ale má takový e-mail. michelle.dub8 ještě jednou. Vyhráváš tenhle ten tablet? Wow, gratulujeme ti moc. Gratulace. Myslím, že paráda, možná jsme to prohodili, ne? No, zase tak... Stačí nechte třeba si hodit na cesty. Dobře, tak jo, my vám moc krát děkujeme, že jste dorazili. Doufáme, že teda bude co nejvíc studentů. Jo, že zatím se daří, takže doufáme, že ten nárůst tam je, takže snad všichni vycestujou, no. Mm-hmm. Stojí to za to, opravdu jeďte. Super. Stojí to za to. Tak jo, děkujem. Díky moc a my za chvilku pokračujeme dál v hudbě.